Pentagon. Tohle byl žebřík. Byl, no. Je to vidět. Vole, na tu pneumatiku. Sleduj. Co si vysláme? Tady tu byli. Tak jdem, pojď. Teď to leze vám v oknem. Taky možnost. To nevím, jak vyleze, ale já jsem to nevěděl. A tohle. Půjde to? Pojď. Není tu sklo? Tak. Ne, není. Ty vole. Jo. Už jdu. Vole. Dobré. Jdem. Tak jo? Naznačíš? Jo? Vítejte na Pentagonu. Jo, je to tady furt ta cesta. Ale to je na očích. Co tady jsou poprvé pravidlo, že prostě vždycky chodí první. Poláčec. To je prostě pravidlo už. Tak. Tak jdeme. Kudy? Ještě dolů? Jo, to tady čeknu na prvníž. Dobrá. Co je tady? Jo. Tady se dá projít, jo, jinak do tebe. Aha. Ale počkej, mě zajímá, co tady nikdo nezajímalo. Tady mám to všechno. Tady jsem dlouho nebyl. Proč máte otevřené, pane bože. Mám to snažný. Prosím. Jo, to by mohli odkládat. To je zavřené. Mám atomový kryt tady, jo. Škoda. Škoda. Když si takhle baterku k ruce, tak jako vidíš, že tady je celkem. Tam nic není, ale když si chceš, fakt to nic není, ale. Asi ne. Jsi scared? Ne. Smí pocit? Dobře. Doprava. Doprava. Až úplně nakonec. No, tady. Vidíš, kde? A to pro mě někdo na pixce. Asi jo. Celé takhle jako. Hele, jako ty se možná jako vyznáš ve fotografování jako přírody, jako věcí, ale já se vyznám ve fotografování urbexů. Jo, tady kamoš spadl na celý odhoven. Nevadí. Ale za kam prostě odsad, když vezmeš odsad a pojedeš až sem třeba, tak tam máš třeba za nějakých 3000. To fakt? Rádem. Hodně peněz. Tady dole to je jako zatopené. Potřebuješ těch gumáky, nevím, co tam dostat. Ale to taky přijde. Tady se ještě neví. Tak jdeme? Ne, on se tady přijde. Tady táhne víc story asi. A jak se celé. Hej, já jsem šel odtamtud, já jsem vždycky chodil odtamtud. A tady za rohem si takhle koukám na nás někdo. Ty by se za ním rád nemohl strašně tak vidět. Ale já už mohl naše. Takže prostě, když jsme tady prošli s nějakým úplně mega cigaretívkem, no. Jednou za čase čekni ty záda, jako kdyby napadl. To. Bacha, bacha, bacha. Chceme elektřina ještě? Vidíš, krásně se šlo na dobu. Jo.
Ale to tady bylo celkem celý měsíc, jo, jinak prostě je to zavrchané. Tady spí. Bezdělací je 6. Chceš otec hodit? Jo. No, že první patro je takové, že vypadá tak. Můj tačka tady si umýval okna. Že tady byla klimatizace, nebo jsem chtěla vesnu. Takže si dala. A to ta budova má asi nějakých 30 metrů. Tak to je jakože hodně good. Mně taky vyšlo. Dobře. Jo. Ne. Dobře. Já zase přes něho přejdu celé. Tady se děláci většinou nejsou, ale... Tak to je případno. Jsou 2 typy. 3. První je, že prostě jako v klidu jsou, a když jako když nebudeš dělat, tak to bude. Druzí jsou prostě, kdy už prostě tím taky většinou neudělají, ale jsou připraveni, takže mám taková klacek nebo týmu nebo něco. A tím se dáme. Jo. Taky jsou tím nejbezpečnější. Taky možná to neprostihnout. Když se ty se chodí, hodně fotek, jak jdu. OK. Teď. Jo. Něco mám. Nevím. Slyším. Čemu jsi si jsou normální typce? Nevím. Doufej. Dobrý den. V pohodě. No, byl se posraný celkem, no. No. To je nové. Já se těším. Ty vole. No, tak to chvíli se nebyli oni. Oni podle mě tomu každé patro. Jaká se robi 4. patře, že? Jo. Pak jsem ti něco ukážu. 4. patro. Jak to bude, baba? Úplně stejné. 6. patro nejhorší, to je jako nevím, ten tam chci žít nebo ne. Nebo? Jak je to na tobě? Taky teďka udělali, já to můžu. Ale to jako vypadá to jako moc. Ale to je jako... Adrenalin do 6. patři. Teďka ti ukážu do 6. patro, protože to nechci jít. Ona je v pohodě. Ať na to, že jako... Ne, tohle je 5. tak to No. OK. Tohle je 5. tohle je 5. Kde je to uložené? Tam je totiž stůl a taková zachovaná office, co to je česky? Office. Pracovna. No, je to toho, víš, prostě. Jo. Jo, tady to je. Tak čekaj, jsme přešli. Můžeme jít. OK. Oni to vytrátili. Ty vole. Ty vole, jako co si proboval pěs? Ne. Co? Oni to vytrátili. Ach jo, to někdo ničí, osobně. Co vole? MTH, MTH Urbex. Podrž. Správně. Nice. Tady byla ještě židle, kdysi, ale... Tady od toho konce
Fakt trika to mám. Tady jsem já. Nice. Tady ty sleduju. Mega fréři. Mám je moc rád. Prostě MTH Urbex, najdi si je. Už byli i v Paskově. Tady byli taky. Nevím. Já bych chtěl buď, jako tím oknem jsem měl vše poprvé. To by být Jako na střechu nebo? To na střechu. To je 6, že? Jo. Teta. Jo, ptáku. Hej, ten pták je jako, když to chci z jednoho patra, tak tam je druhého. Ne, to není. Chudák. Tak počkej, tak to bylo až 7. To patro. Aha. Ne, no, to je trošku strašný. No. Jo, další pravidlo. No. Když si Urbexu, tak prostě dbej na pořádek ostatní. Bydlí tady ti bezdáci, kteří prostě, to je taky nové. Kteří prostě s ním neradí, když jim to něco ukází. Ničíš. Tak prostě představ si, že k tobě někdo přijde domů a rozbije ty PC. To nechceš. Hrnek. Nebo ne. No, tohle je 6. patro. Nebo 7. Jo. Tady nechce žít. No, asi ne. Tak to trvá ten úkon, ale počkej, já jsem nedokončil jednu misi. Jakou? Okay. Přišli na špatné strany. Takhle tady to je mega včil. To nejvíc, jako, tohle je asi jako nejvíc, jako, načil místo, až pak byl důvod. Tohle vysokého, mám rád adrenalin zvýšek. Miga? Moje. Miga? Moje. Tady se trošku nepokapám vlastně, mám rukavice, čekaj. No, trošku to ještě. Počkej. Ty vole. To ne, teďka jsem na správné straně. Takže. Baterčičku do. Baterčička, no jasně. Nejdřív si na tebe posvítím baterčičkou, anebo víš co? Odsaď jde vidět důl Jindřich. Kudy má? Tam má. Čau. Čau. Tady tomu mostu mému kámošovi, on No. tady o ten kabel takhle letěl a tady spadl a takhle měl známý dolů. Ty vole. Prostě jsem vám zabil. Pojď narčit tady z té strany. Asi jo. Bacha na ty kabel, jo. Asi jediná. Dobře. Počkej. Ty vole. Jakože chodili tam lidi dole. Ty. Tak to je. Jo. Tak to je jako dost. Wow. Jo, klidně. Dobré. Takže jakože asi konec. Jo. Celkem v pohodě to tu je, tak asi čau.